My jsme tady, že jo? Teď jsme tady. A potom můžeme udělat ještě tady to větší město, no. Tohle to je hodně tajný. To je hodně tajný. Vysokoškolačka, ano. Staví všechny styly naraz. To je asi nejlepší, protože ty budovy tam jsou. Je to pestřejší, že jo, vypadá to líp. Jako tohle město hustý, no. Nějak to tady rozjedem a bude. Ale poptávka je prakticky úplně po všem. Ale já tady dám asi tu hustou komerci, já se na to prostě vykašlu. Ne. Dál nechci. Ale je to docela challenge, no. Cesty jsou důležité pro minisit, ale už ano. Simové mají omezenou délku života. Jakože bych teď chtěl investovat do toho. Ale tak jako můžem, no. Ale kde? Je musel být někde tady. No, tak to dáme sem. Budeme doufat. My proděláváme. Ups. Tak bychom se rozjeli teda. Už to sviští. My jsme narvali co nejvíc těch, tak zainvestujeme. A vojenská základna mohla porazit? Ano. Kde by mohla být vojenská základna? Někde tady na kopečku. Jak to otočit? Endem. Trošičku. Možná přehnal. Vstupák je tady? Ne, tamhle. Jak to, že se to otočilo? Ach jo. Sakra. A nejde tam ani elektřina. A potřebuji příjezdovou cestu, kluci. Já myslím, že ne, ne. A to postavil blbě. To je v pytli. Jo, přesně takhle to potřebuju. Jdeme. Já potřebuji tady to. Do háje. Já to neupravím, ale. Dobrý, tak kluci zatím nebudou mít příjezdovku, dokud neprotestují, tak je to v pohodě. Dokud neprotestují, je to v pohodě. Tohle je krásný. To je krásný.
A už vyděláváme. A už vyděláváme. No ty všichni jsou nejvíc jako na prdno. To se fakt dělá a hodně debilně. Já koukám na vodu. A 25, aj. Prčic. Ono to chce vodu. To je fakt hustý město, no. Takovýhle jsem ještě nestavil. Všechno jenom poprvé. Letos upgradeujem, dáme tady taky nejvyšší. Ať sem narvem co nejvíc lidí. Simů, pardon. Abych byl přesný. Mě překvapilo, že se to chce postavit i tady. Jo. Yeah. Aha. To vypadá zajímavě. No, tady už ten sklon je ale moc vysoký. Ne. Ale tamhle to jde. A tady je průmysl na této straně, to jsem asi moc nevyřešil. Že to dá průmysl. Vlastně já bych měl tady fakt ale stavět jenom ten průmysl prostě. Takže jsem tak blbej, že to nedělám. Ten háj teda, tu zástavbu. To jsem blbec, no. A to nevadí. Tak by se dalo taky ještě něco narovat. Raz, dva, tři, čtyři. Vidím. Tak doufám, že tohle bylo naposledy. Přespání malé školy vyřeší velké školy. Kupní cena, měsíční cena. Ne. Tam crashuje tady doprava. Ale tam není elektřina. Ups. Ale my bychom si mohli sem navéc elektřinu jako to. Kluci po nás chtějí už radnici, tyvo, ale my nemáme peníze na radnici. Radnice je velmi drahá. Asi se toho držíme. Protože tady vlevo je naše město a já si myslím, že kdybychom sem nějak dotáhli tu elektřinu, takže to bude propojený, ne? Nebo nebude? I don't know. Kolik je tam tý elektřiny?
Oni jsou jako docela naštvaný. Oni nejsou jako úplně spokojený, ty lidičky tady. Vole, průmysl, ty vole, úplně vyskočil, jak blázen. Už to tady nemám kam narvat, ale. To prostě nenarvem, a tamhle, aha. Jde v pytli. Majníme, čau, majníme. Majníme na našem subserveru. Ty vole. Já mám prachy. Ale ještě nemáme upravený web, takže když tady máš předplatný, tak tak to. Tak máme subáka. Máme na to nějaký to, máme na to nějaký příkaz ve spře? Máme, ne? Dobre, máme. A vykřičník server? Takže bych tomu malinko nandal. Jdeme 11, dáme 11%. Na web? Asi ne. Ne na web, na server. Asi ne. Vykřičník subserver? Měsíční příjem 380. Doktor Wu navrhl zvláštní obchod. Oh. Ale my vyděláváme. Počkej. Vzít si půjčku. Měsíční platba. Oh, tak to asi ne, no. Tak jenom těch 10 dáme. Aby to neřvalo. Hm, tak asi nemáme. To je divný, ale... Abych přísal, že jsem to tam někde nandával. Ty krásu. Raz, dva, tři, čtyři... Tak já si takhle. A dáme tam zase vysoce zastavěnou. Aha. Hm, tak škoda. Škoda. Takže se tam ta čtyřka vyjde, ono se tam nevyjde. Takhle. Rebelanti. Rebelanti. Kde je voda a kde není voda? Tohle? Ne, to bylo prostě jenom jako napsaný, že máme subserver. Web je starý. Web se musí upravit. Někdy. Počkej, já se podívám. Jo, teď je to správně. OK. Bez práce nejsou koláče. Je tam, chodí tam lidi, ale teď málo, no. Nebo jako, málo, ano, málo. Jsou tam lidi, ale chodí tam málo. To bych musel asi tady víc hrát na streamu, no, ono to ty lidi víc jako láká tohle. Jo, ono to bylo dočasně, vysnáš Discord, dočasně otevřený, jako takovej den otevřený dveří. Co takový, jo. Teď je to jako poděkování za předplatný tady, anebo máme ještě, protože Pixel Nerds, to je ta naše skupina streamerská, tak tam máme ještě Bettyho a Bettycraft. Bettycraft má taky pro svoje diváky, takže buď tady nebo tam. No. Je to jako poděkování, není to něco jako, koupte si předplat, ano, jako dostanete se tam, ale můžete to takhle brát, ale je to spíš jako poděkování. Rychle, obchody. Obchody. Ano, to je tady ten pán v chatu, takže... Když se nebudete chtít koukat na mě, tak na něho a... doháje. Takhle, když nebudete chtít podpořit mě, tak můžete podpořit jeho. Do prči, tam se prostě nevejdeš. To je blbý. To je úplně blbý.
Já to tady obědu. Půjdem to tady tudy a kašlu na to. A peču na to. Jo, tam je ta poptávka úplně neuvěřitelná po těch. Tady to už budeme za chvíli mít zastavený a budeme moci dělat zase jiný město úplně. Nope. Průmysl padá, přejte si něco. A já jsem mu teď zvýšil ty poplatky. Od dopravního oddělení ne. Vrátíme zpátky na 10, no, aby se neřeklo. Oni nemají kde pracovat, ale tak dojděte do toho druhého města, ne? TF, prostě. Takový problém to je. Jak je to tady? OK, calculated. Sem se úplně vejdem. Když se to udělali vygenerováním. Tak jako proč ne, i když tohle je blbě. Aj. A tohle je úplně debilní. Prctěm. Tak by přijdu všechny peníze. Já už jsem jakože přišel. Kdyby se to víc nevěděl, jak to auto letí dolů. Ujíždí trak. Ale oni přece můžou pracovat v obchodních zónách, ne? Jakože můžou. Ty krásno. Nyní je možné budovat s ohněm ze zhora. Nová služba, naši požárníci dělejte. Co to je? Jo, to je to, my jsme dostali kasino? Ale to koku. Asi proč ne? Jestli se někam vejde. Vejde. Dáme kasinko. Dovedeme elektřinu. Je tam nějaký to? Je tam. Ale by se to dalo propojit. Já si tady na to posvítím. Máme postavit kliniku. Jako další? Tak jo, to je strašný. Ne. To je znamení, přátelé, to je znamení. Aspoň, že to dělá ty autosave, no. To se občas stane, a mě když to běží ve zrychleném času. To je znamení. Kolik je? Ono už je 11. Ono už je 11. Ale pěkně jsme to tam zastavili. Tak o co jsme přišli? Okraje tvého města jsou v rozdílné nadmořské výšce než sousední města. Chceš nyní sjednotit nadmořské výšky? Oh. No tak to asi nechci teda.
Tak to asi to ne. To teda fakt nechci. Čau Johnny, čau. Díky na streamu. Welcome. Kde to je? Tady. Tak o co jsme přišli? O pěkný kusanec. Ne, jsem přišel o kasino. Do háje. Do prčic. Hodně dlouho nestalo, kdyby to krešlo. No jo, no. Teď to udělám debilnic. Ale co se dá dělat? Já to nechci. No, to je přesně to, co chci. A tady by se neřekl, tak já si to radši savenu. Tak předtím jsem to tady měl ale lepší. Předtím jsem to tady měl o dost lepší. Je dobrý to občas takhle propojit. No, protože ten tlak klesá. Stěžovat se nemůžu. Change my mind. Tady by se dalo ještě stavět, ne? Tady jak je to rozvolněný. Není to úplně jednoduché. Planeteo tam to nemá. Já tady protestuju. Vy jste úplně praštěný, ale jako. Prostě nechte říct. Já vím, proč jim to nestačí. Tam jenom 17 doktorů, no. To je dost málo. Dobře tady svištějí po té dálnici. Co tam máme? Ještě ty obchody. Musím narvat všechno tady do toho kopce a... Nedostatek financí! Je to tady! Už je to tady! Dobrá nezaměstnanost. Hodnocení starosti je úplně příšerný. Ale máme peníze. Teď je velká poptávka po obchodácích, tak tady nahodíme ty obchody. Radši. Jak to, že to nejde? Kopec debilní. Nemám ho rád. Ach jo. Nevadí.
A nebylně jsem to tady udělat nemohl. Oh yeah. Kdo to sviští? Absolutně parádní. Přesně takhle jsem si to představoval. Je to challenge. A na hard dokonce. Hodnocení starosty ale leze fakt dolů. Fakt brutálně dolů. Takže já potřebuji peníze. Já nevím, jestli mi prostě ty úplně pomáhají. Ty kliniky. Postavte další kliniku. Dobře, postavím tady další kliniku. Tady to na chvíli uklidní. Doufejme v to. Ale no tak už. Tady se taky nic nepostaví. Tady něco aspoň. OK. Tady taky nic. Aha. Já už úplně přesně vím, co se tady děje. Jo, je tady ta minibudka. Jako v pohodě, no. A nevím, jestli bude stačit tohle. Tynu. Hledáme tady policii. A snad se situace zlepší. Základní školu tady máme, ne? Nemáme? Oh, ok. Dobře. Je čas investovat. Prkený uhrady. Je to těžký. Zrovna se tady staví něco pěknýho. Tak dáme se školu sem a každou na ty obchody. No. Škola hned naproti kasínu? Proč ne? Proč ne? Já bych je tam taky nestavil, ale tak... Hele, viděl jsem města, který... Já nevím, jak se jmenuje tyto město, co je fakt jako narvaný mezi prostě s horama. Ale prostě jako ještě je řeka a oni jsou... Prostě tam mají obrovský věžáky a... je to hustý. Kam čeká, že když se to celý takhle zhroutí do ty... do té řeky prostě. Máme tady hezčí městečko. To je vlastně hned tady vedle. Tady. Špičkový policajní žádej starostu o helikoptéru. Tady helikopter 117. Ale tak by možná mohlo být lepší než... než tamto, co? Vejdeme se sem? Nevejdeme. Spíš ETS, ne? Byl takový prvopočátek. Ty krásek, jak se to tam zabořilo. Jako vypadá to strašně, no. Jako nevypadá to moc hezky. Ach, možná... Area 5.1, velmi tajné. Oblast 51. Kdyby se vyšla sem nahoru, že ten terén je tam tak brutální, že se tam asi už nic nevejde. Oblast 51. Nám se odemkla oblast 51 a nám se sem nikam nevejde. Jdeme. Damn it. Mám hlad. Asi vás brzy opustím. Ale možná se zítra zase přihlásím. Když budete hodný. Ale vy jste hodný.
Já jsem zjistil, že hodně záleží taky na to, jak se na ten stream vyspím, no. Nedostatek spánku je velmi nevhodný. Sakra, kde to je? Já jsem to dostal jako dárek, ne? Asi jak jsem to odmít? Bude to tady to? Ne, to je blbost. Tak jsem blbec. Kdo, že to stojí tolik? Taky by to bylo fancy. Když to musím udělat potom nějaký fotky. Je, to tady rozbil. Starosta je debil. Taky to v tom slyšíte? Já taky. Ale oni jsou úplně ty vole, já nevím. Ne? Prostě 17 doktorů je tam jenom. No. Tak to asi řešení v podobě nemocnice, no. Je nemocnice na kraji města. Jaký to má dosah? Ježišmar, jo. Úplně v pohodě. Za mě naprosto dostatečující, ale do té průmyslové oblasti to dávat úplně nechci, teda. Tak dáme sem, no. Dobrý. Místo tohoto. Tak. Těch klinik se zbavíme. Čus. Nechcete spolupracovat, tak si trhněte nohou. Přesně. Tady by to šlo taky líp. Tady by to šlo o dost líp. A tady můžete postavit nějaký nový baráky. Jako tady toho moc prostě nevymyslíš, no. Až musíme tady ten hořišek nějak, kde se tam dostanem. Možná tamhle tudy. Mohla by tady vybouchnout sopka potom. Projedeme tady tudy. O, on se tam udělal tunel. Tady se dá jako operovat, ale... Tak tady do kopečka. Ale to by šlo. To je takové hezké. To je strašné, ukážete z tím města. Jo, to můžu. Tohle byl prostě challenge, no. Tohle jsem si dal jako takovej challenge, prostě, že budu stavit na té nejmenší mapce, co jde a... No, můžeme se tam podívat, ano. Můžeme se podívat vedle. Já jsem to uložil, takže v pohodě. Tady to, my jsme tady a to větší město je tady Alpha City. A tady je mikro, tady je mini a tady je mikro a tady budeme dělat asi to další, že to jako prostřídáme a dáme se zase něco trochu většího. Tady je 256 tisíc lidí. Simíků. No to je dobrý hodnocení. To je jako v pohodě městečko. To je hodně v pohodě městečko. Kdyby mi to aspoň ukázalo... Mám jenom nějaký nerovný okraje, no, což je trochu problém, se to rozbilo asi tím savem. Nevadí. Tady je to fajn, tady je to hezké. Tady je to fancy. Mně se hodně líbí ten park tady nahoře. Ten je hodně v pohodě tady. Ten se poved. To je zrovna ta stanice, no. Tohle už je docela... Až tady na ty baráky opuštěný. Máme tady letiště, máme tady dokonce dvě, ne? Jo, jsou tady dvě letiště, no. Jedno nestačilo. Tak máme další. Máme tady staďák. Bych rád dodělal tady tu část, no. Tady to bude chtít taky. Hodně jsme tady řešili... tu dopravu sem do té průmyslové oblasti, protože... Já to mám odříznutý od města, že jo, aby mě to nějak... A ještě tady, no. Takže je to tady propojený dálnicema a zároveň nadzemkou.
Je to tak. Jo, a metrem. Metro je tam taky. Metro je tam taky. Jo, ale tady je taková hezká oblast taky. Tady to samá smetánka. Tady je to samá smetana. A u moje záda. Tak já nevím, jestli vydržet to do té půlnoci. Se stejně musím vzít prášek. Až se to z toho škubet, jo. Ale jo, tady je to fajn. Jo, tady máme přípojku. On je to celý prostě rozbitý. A jak se to hybne někde kousek, tak se to potom musí tohoto, jo. A já bych se na to strašně rád podíval, jako aby mi to ukázalo tu červenou oblast, ale neukáže mi to. To strašně triggeruje. Ok. Tady to bude v pohodě. Tady to bude v pohodě, tady žádný debilní kopec není. No, a mi to zařve. No, to je celá tato oblast, ale prostě, no. A tam je tuším ten průmysl zrovna, no. Že bych se musel upravit v tom druhém. Jaj. Faktory asi větší chuť na MC, ale dneska najít pořádnou kvalitní klidnou komunitu, kde nejsou nároky na aktivitu, ale stavíte rozumné věci. Tak to jsme možná my, až na to, že teda je tam trošičku větší klid, než bys chtěl, no. Tak možná až moc. Ten, jako o aktivitu nám fakt jako, bylo takhle je. Samozřejmě já budu rád, když tam někdo bude hrát aktivně, ale jakože není to preference. Já to zatím držím, asi to budu držet. Ale kluci, přestaňte. Je strašný, to se nedá poslouchat. Jakože, my jsme měli furt nějaký server, ale vždycky jsme to nějak předělávali a to, takže se to tak nějak jako proházelo. Ale mně přijde, že teď ta komunita tak nějak spí s tím Minecraftem. Ono ani teď ty Minecraft streamy jsou takový jako slabší, mi přijde. I don't know. Je to takové nějaké, nevím. Jestli ten Minecraft začal malinko upadat, I don't know. Já bych jim tady strašně rád zvětšil to hodnocení, a nevím jak. Je tady nějaký úkol? Je tady nějaký úkol. Hodnocení starosti minus 60, ale prachy 20 000. Cože mám udělat? To nevím, teroristické skupiny. Aha. Ne. Plus 80. Dejte Jennifer ruku a srdce. Já už nevím, jak se s tím nahoru. Ečko, Cčko, dolů. Nahoru. Že mám letět někam dolů. Tady helikopter 117, letíme. Bacha na ty elektrický dráty. Nevidím to. Jo, to ono bude v té rezidenční. Mám? A víš, že je ta mapa aspoň tak malá. Aspoň, že jako nemusím to, no.
přistávat, to bych asi nedal. Minus 60, vyděračství. Minus 60 nepotřebuji, abych potřeboval plus 50, nocení starosti. Skřípněte automobilové zloděje. Ale on mi ujede asi. On mi ujede. A já se tam dostanu. Ten průmysl padá, ale žádná poptávka. OK, přátelé, já myslím, že to, když jsme to tady dneska už mohli asi zabalit.